Ale přátelé, víte, tak u další videa dneska se zvýšíme výsledky odložený zápas 29. kola Tipsport Extraligy. Tak jdeme na to. Pojďme odkladat proti Plzeň a České Budějovice. Plzeň vedle 1-0, proto Jan Stíles, pak Jan Poul 2-0, pak Jan Ordoš, Sišovel, ne, dal kontaktní kop přesilovky na 2-1, omlouvám se, Ondřej Matýs dal 3-1, pak druhý kop Ondřeje Matýse dal přesilovky na 4-1, pak Jan Vlasky dal na 4-2 a Jan Ordoš dal přesilovky kontaktní kop na 4-3, druhý kop pro Jana Ordoše. A už České Budějovice už nevyrovnal, nestihal to, takže Plzeň porazil České Budějovice 4-3. Podvodka je proti Olomouci a Karlovi Varu. Když Karlovy Vary vedli je na nula, byl to Filip Kover, pak Jan Bambula dal přesilovky a vyrovnal na 1-1. Pak Jan Kaňa dal na 2-1 po 7 minutě přesilovky, pak Jan Maru dal třetí kol, ale byl to neuznaný kol, takže stále je to 2-1. Pak ve třetině už David Žezníček dal už na 3-1. Není to už 4-1, ale už je to 3-1. Takže Olomouc porazil Karlovy Vary 3-1. Takže to pochopil, pardon. Podvodka je proti Manfred Hradec Králové a Mladou Boleslaví. Petr Skalický vedl 1-0, pak i Ondřej Roman 2-0. Pak Čelení Plyň dal kontaktní kol na 2-1 a Charles Estepan stihl vyrovná na 2-2 a poslal zápas do Plzní. A už jsme to viděli na videu, Lantoši rozhodl zápas po 7 minutě do prodloužení na toto zápasu. Mladá Boleslav porazil Malfort Hradec Králové 3-2 doma, poprvé doma na Třebové aréně po prodloužení. Podotka je proti Kometu Brno a Litvinov. Když Kometa vedl 1-0, proto Lukáš Cinkel, pak David Kaše vyrovnal na 1-1, Jan Škotka stihlo to vítěznou pranku a Matěj Zatovič dá do Praze braky na 3-1 po 7 minutě do konce třetí třetiny. Kometa porazil Litvinov 3-1. Pojďme odkrátit proti Spartu Prahu a Pardubice boj o první místo tabulce včerejšího. Felix Chlapík na ve druhé třetině vedl 1-0. Na první třetině nedali kóly. Felix Chlapík dal první třetině a vedl Spartu 1-0. Pak Lukáš Sedla vyrovnal na 1-1. Ve třetině nedali kóly, tak musel tohoto prodloužit. A pak Matěj Kaut otáčel prodloužení na nad Dynamou Pardubicemi a rozhodl zápas 11 sekund po začátku prodloužení. Sparta poprvé 30. prosince prohrála Pardubice 1-2 a zůstal v čele vedení tabulce Extralize. Pardubice zůstaje na druhém místě. Ale výsledky je to krátko, protože včera jsme prohráli s Mladou Boleslaví 2-3 po prodloužení, ale Mladá Boleslav na 13. Sparta poprvé 30. prosince 2023 prohrála Roma a Spartopice 1-2 po prodloužení a Sparta zůstal na vedení a Pardubice zůstal na druhém místě. Tak a přátelé, my se s vámi učíme, uvidíme se zítra na toto Spartu. Tak čau.